vybaveno, všecko. No. To je osadní vlajka tohle. To je osadní. Jste dělali v ohně, už se nedělají, že asi? Cože? V ohně se ještě dělají? No jsme měli letos. Jo? No, letos jsme měli oheň. Po třech letech, protože já jsem byl marot a v loni jsme se nedohodli a to. No tady mám spaní. To je hezky teda. Máš za jak dlouho? Co, za 50 let? No. Tu chatu už tady mám 55 let. To je z celé republiky. Vy jste jezdili na tu Portu, že jo? No na Portu a na Potlachy do Brna a tady do Českého ráje a tady k Liberci a to. No. A vy jste byli na první Portě teda? My jsme byli v roce 73, čtyřikrát jsme byli na Portě, čtyřikrát. No tady mám ještě, spaní další. Takhle Potlachovky. A to jsou z dětskýho dne, To všecko máš jako video, jo? Jo? No. Tu jsem navrhoval tu vlajku, to je 50 let. Pěkná. 40, no. Tady ty stropy, ty byly, ty byly pracný, jo? Ty stropy. Všecko osobně je vylovený. A je z Korziky talíř. Tady ty okna jsou spouštěcí. To mám zapuštěný do stěny, takže to mám jako otevřenou verandu, když to zapustím do stěny. Tady mám dílnu. Stroje, hoblovku, cirkulárku, brusku, všecko tady mám. Vesara sekýr, jo. Tohle to kdysi vysílal na velkém náměstí. Krbu je bordel. Tam se to musí spálit. Bar. No. Moje chata byla poslední. Tady nic nebylo. Tohle ta louka, to bylo všecko, to byla louka. To bylo v 63. roce. Aha. V 63. roce. No a tadyhle ještě jedna osada vedle, není? No to je, ta byla část, ale ta patřila původně
jako to nebyla samostatná osada, patřila jako k parlamentu. My jsme to pak, když se to tady ta louka rostl, tak jsme to rozdělili a řekli jsme, že naše osada bude sahat až po ten řeháků statek. Rozumíš? Teď už to je vlastně jakoby spojený. No, tak to je, no, tak to je osada, prostě jako umlejna, no. To, no. Celý je to obložený. Tukom. Teď je to pěkně nasvícený. Hej, ty jiřiny. Takže to všechno vypil, tyhle? No jasně, to víš, že to nebylo prázdný.